stojíme před budovou Orlovny. Orlovna prochází rekonstrukcí. Část budovy A je již skolaudovaná z loňského roku. Tato část slouží veřejnosti a je předána do správy kulturnímu centru Líšeň. Část budovy B se rekonstruuje právě v tuto chvíli a měla by být skolaudovaná během letošního roku. Část budovy B sloužila a bude sloužit sportu, převážně klubu SK Líšeň. Na rekonstrukci budovy chceme navázat i revitalizací zahrady. Připravujeme projekt, který bychom chtěli realizovat během příštího roku 2024. Na tomto projektu spolupracujeme i s líšeňskými spolky.